Na začátek se musím omluvit, že jsem dlouho nevydal žádné video, protože se mi rozbil počítač. Nemohl jsem tudíž žádná videa stříhat ani vydávat. Nicméně za to teď vydávám 3 na 1. První právě sledujete a na ty další 2 máte odkaz v popisku videa. Čaues, ahoj, já vás zdravím, já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme takovej v uvozovkách unboxing. Tohle video jsem měl totiž už jednou natočený. No, počítač vypověděl svou službu a čili jsem o všechna data přišel. Můžu být ale rád, že ho mám zpátky a mohl jsem pro vás tohle video sestříhat. Čili místo unboxingu, to bude taková klasická ukazovačka toho, co mi přišlo v jednom balíku. Objednával jsem totiž přes Blindbox a musím říct, že s tím, co jsem si objednal, jsem naprosto spokojený a s těma dárkama, jak by jsme. Jdeme na to! Začnu tím, co je asi nejvíc viditelný. A to je tato figurka. Je z té nejnovější série, která právě teď vyšla, nová série Funko Pop Harryho Pottera. Vy se na ní podívejte. Vidíte tam Harryho s pláštěm, Hermionu s pírkem, já tomu říkám Hermiona Wingardium Leviosa, a ne Leviosa. Ronalda s blícím kyblíkem, kterýho si za malou chvilku ukážeme, Brumbála s malým Harrym, Neville s obludným obludáriem a samozřejmě draka Malfoye. 3 ze zmíněných figurek vidíte taky tamhle za mnou, protože ty mi přišly v unboxingu dalšího videa, který se mi opět smazalo. Takže příště vám je ukážu, jo? Tohle to jsou 4 figurky, které uvidíte v příštím videu. Ale dneska ještě dohle. Jdem ho rozbalit. Nejdřív jsem si vůbec nebyl jistý, jestli si tuhle figurku mám pořídit, protože na první pohled nevypadala až tak krásně, ale potom, co jsem ji rozbalil, no tak jsem byl neskutečně nadšený. Líbí se mi jedna věc, že Ron nemá tak oranžový vlasy, jako má třeba u jiný figurky, je to prostě taková jako najednou přirozenější barva. Pak teda samozřejmě ty podlitý oči, to je prostě top strop. Další věc je, že je to jedna z mála figurek, která má namalovanou pusu. Popky většinou totiž pusu nemají. Mají třeba Voldemort, protože jako to znázorňuje ten jeho zlej výraz. No a má jí právě takhle Ron a je to úplně super. Tady to zase zdůrazňuje to, že on je jako smutnej z toho, že musí žrát ty slimáky. Když už jsme u slimáků, z toho kyblíku mu normálně ten slimák vyloženě vylejzá a když se do toho kyblíku podíváme, no vypadá to jak hromada slimáků a vypadá to naprosto skvěle. Ron je prostě dokonale udělaný. Když jsem si to objednával, věděl jsem, že Rona si objednávám. Ale u další věci jsem naprosto vůbec netušil, co to bude. To, co tady teď vidíte, je takzvaný box kit. Nebo kit box, něco takovýho. Zkrátka je to tajemný box, ve kterém jsou 4 věci. Ta nejdůležitější z nich je samozřejmě popka. A je to popka Siriuse Blacka v azkabanském obleku. Ovšem může tam být barevnej, a nebo takzvaná chase verze, taková vzácnější verze, kdy je černobílej. Čili to vlastně je taková ta verze z těch plakátů, jak tam Sirius prostě jako řve s tou cedulí, víte, ne? Takže to tam může být. Pak je tam malá figurka, a buď to bude Sibylla Trelawneyová, a nebo Severus Snape, ale jako bubá. Jo, to je hodně vzácná figurka a moc rád bych ji tam měl. Další věc, co tam bude, a ta je jasně daná, tak je takzvaná 5-star figurka Harryho Pottera. Ukážeme si. No a poslední věc, propiska s hlavou, takovou tou vysušenou kebulí. No, uvidíte sami. Otvírám boxkit. To je ona! To je ta tuška, která je naprosto famózní. Ještě jsem s ní nepsal a myslím si, že s ní ani psát nebudu. No tak jako proč by ne, že jo? Ale prostě je to výstavní kousek a samozřejmě patří tadyhle do té poličky těm nejluxusnějším figurkám. Teď si ukážeme tuhle. Je to teda 5-star edice, tady to můžete vidět, ale samozřejmě licencovaný produkt od Funko Pop. Jo, je to tady dole? Je to tam dole. Takhle ho otevřeme, podívejte se na něj v detailu. Je to vlastně taková hrozně srandovní figurka, ale
vůbec nemá nic společného s těma popkama samozřejmě, takže prostě je to jenom taková, takový dodatek do té mý sbírky. Nicméně, když ho rozbalíme, tak vidíme, že Harry může v té ruce zlatomku i koště držet, což je naprosto famózní. Je to všechno z takového gumového materiálu, takže vlastně se nemusíte bát, že tu figurku jako úplně jako rozbijete. Úplně top strop! Harry má tady konečně sklíčka v brýlích. U žádný popky prostě nemá sklíčka v brýlích, což je naprosto super. Líbí se mi, jak je udělaný, hezky vytvarovaný. No a když se podíváte, tak v téhle Five Star edici máte třeba ještě Rona Weasleyho, Hermionu, klasika, taky ale Hagrida a Brumbála. Nutno říct, že ten Brumbál vypadá velmi dobře, velmi dobře. Byť tyhle figurky sbírat nechci, tak Brumbál by se možná hodil někdy. A teď už jsou tady ty dvě speciality, které můžou být různý. Buď budeme mít Snape jako Bubáka, anebo budeme mít Sibylu Trelawneyovou. No samozřejmě. Já nemůžu mít štěstí na Snape'a. Je tam Sibyla. Vypadá ale už takhle jenom přes ten obal hrozně hezky. Pojďme se na ní podívat. Sibylu mám už i jako popku. A vypadá opravdu skvěle. Jako popka drží ještě tu věšteckou kouli. Tady teda ne, ale je to takový roztomilý, taková roztomilá figurka. Je to ze série Mystery Minis. No a samozřejmě taky od Funka. Sirius Black. Mám ho barevný verzi. Osobně musím říct, že jsem za to možná i radši, protože víc vynikne. Podívejme se na něj. Tady teda vidíte ještě, z jaký je série. Protože je to číslo 67, tak jsou tam čísla, no je to divný, 55. Harry s Mandragorou, Ron s Mandragorou, Hermiona s Mandragorou, Lolo, to je trošičku jazykolam. Ginny s Deníkem, Zlatoslav Lockhart, Tom Riddle a skoro bezhlavý Nick. Tenhle Sirius je exkluzivní. Nikde jinde, kromě tohohle boxkitu, ho prostě neseženete, a čili proto ten boxkit taky stál tisícovku. A to jsem ho ještě chtěl v akci, jinak stojí běžně 1500. Nicméně i tohle to je pěkná krabička, ne? Sirius! Jak vidíte, je prostě naprosto dokonale udělaný, má zase podlitý ty oči, to má i Bellatrix z Azkabanu, taky exkluzivka. Zkrátka, já jsem naprosto spokojený, že tahle figurka je v mý sbírce. Je to můj už druhý Sirius. A takhle je možná lepší. Ne, je určitě lepší, protože je prostě exkluzivní. Blindbox taky poslal různý dárky. Jeden z nich je samozřejmě kvůli nákupu slevá dalších 5%. Jo, to se vyplatí. A další, byť tohle není Marvel video, tak to trošičku ten Marvel zapojíme. Figurka, kecam. Samoletka Halka. A když už teda nemám tu figurku, protože figurku Halka opravdu zatím nemám, tak aspoň ta samoletka je úplně dokonalá. No a pak je tady tahle věc. Normálně stojí asi 150 korun až 200. Což je super. No a v tomhletom boxu od Blindboxu tam byl jako dárek. Nicméně, pojďme se podívat, co tam může být. Tady jsou takhle figurky vyznačený, které tam vlastně jsou. Nicméně je to zabalený, takže vy nemůžete vědět, kterou tu figurku si kupujete a je to velmi dobře zabalený. Nicméně může tam být Spidey, může tam být Spidey vlastně bez masky, čili jakoby na půl Spidey, na půl Peter Parker. Černý Spidey, Mysterio, vodní a ohnivý démon, Nick Fury a pak jedna vzácná figurka. Protože ovšem, tyhle ty boxíky už mám. Mám 4. Zatím jsem teda na Spideyho štěstí neměl. Ale měl jsem štěstí na tyhle. Ohnivý démon. Když si ho pořádně prohlídnete, tak zjistíte, že je opravdu famózní. Vodní démon. Tyjo, démon, oni jsou to spíš živly, že jo? To byly takový ty jako, no nevím, jak je to tam přesně nazvaný. Ale vypadají skvěle. Spidermana v černém obleku, v takovém tom ohnivzdorným. No a pak luxusku Mysteria. A víte, co jsem se rozhodl? Že tenhle poslední, byť by tam ten Spidey bejt mohl, já ho rozdělávat nebudu.
a nabídnu ho vám do soutěže. Jak soutěžit? Tohle video vás odkazuje na další dvě, protože jak jste slyšeli v úvodu, vydal jsem 3 videa najednou a ty jsou mezi sebou vlastně podle odkazů průchozí. A já po vás chci 3 věci. Like ke každému z těchto videí. Odběr na můj kanál, to je přece samozřejmé. A ke každému z těchto videí komentář, ve kterém bude napsáno Spider-Man. Je to jednoduché. U každého z těch 3 videí, ještě jednou zopakuju, že odkaz máte v popisku videa, nebo odkazy na ty zbylý 2. U každého z těchto 3 videí chci komentář Spider-Man. Můžete k tomu připsat i něco jako jiného, jo? Ale první slovo toho komentáře musí být Spider-Man. Jakmile tam bude Spider-Man a pak ještě třeba nějaký takový pěkný dodatek, já hrozně rád čtu vaše komentáře, tak vás zařadím do soutěže a jeden z vás tohle super mysteríka, může tam být i mysterio, dostane. Jasný? Já myslím, že to je fajn. Takže tímto vám moc krát děkuju za to, že jste to video dokoukali až sem. Budu se na vás těšit příště a mějte se fajn. Vy si ještě možná říkáte, co já to tady celou dobu schovávám. Tamhle totiž jsou 2 další Funko Pop figurky, které ovšem nějak moc nezapadají do toho Harryho Pottera. Já jsem totiž porušil jednu věc, kterou jsem si slíbil, že budu sbírat popky jenom ze série Harryho Pottera. Případně fantastických zvířat, ale to se dá pochopit, to je pořád jeden svět. No, jednou jsem ale šel do knihkupectví, zaujala mě tam úplně jiná figurka, no a protože přeci jenom k sobě ty 2 patřej, tak jsem musel vzít i tu druhou, aby měl prostě kávoše. Není to série, kterou budu sbírat, jasný? Jenom se mi to líbilo. A je to Scooby-Doo! je tam i Shaggy. Já vám je takhle ukážu vám je samozřejmě i v detailu, no a tím pádem se s vámi rozloučím. Ještě jednou vám moc děkuju, mějte se hezky, nezapomeňte dát odběr, like, komentář a tak dále. Čau es!